žebra. Taky budete. Ale esejčku, žebráku a zahraj nám něco jiného. Všechno pomine. Mládí pomine. Peníze pominu. Neslyšel jsi, no, jinou písničku. Ale já neznám jinou písničku. Víš co? Tak radši nehraj nic. Au! Malej. Jdete sem.
jo. To by mě teda zajímalo, jestli ten klobouk umí uklízet aj nádob. S tou by se dali dělat věci. Tu má.
jako, že si mám nechat. Tak děkuju. Servus, trpajzlíku!
ukážu, co to udělá. Když si nabrednu takový 20 statných, zdravých, bojeschopných mužů. Pavě, připravi! Klíci, zbraní! Vybáří, nech to, podívej. Dívej, co ti ty děti tady vepředu bojí. Ale na to kašlu! Pate! Ne, nestřílej, ne, nestřílejte! Ale jen střílejte a sekejte, chlapci moji! Ale vždyť se vzdávají, nevidíš to? To se dělá. To se dělá střílet na někoho, když se vzdává. To je ta největší srabařina ze všech. Jdi dolů. Fuj! Hasičská jednotko, na ně! Tak já vám ukážu, jak se prchá z vězení.
chtěl jsem vám to stížit. Jdeme. Vždyť už jsem to skoro měl. Thank you.
zajímalo, jestli tady v té bystřině za hotelem mají aj pstru. Yes.
ne. A co ty, jsi sem přinesl? Vám prosím ne, rýsosti, ale dovolil jsem si donést dárek pro vaši krásnou dceru. Pro bosánku, co? No, ne. Ty si taky na ní nemáš spadeno, co? Viděl jsem ji na obrázku několikrát a už se těším, až ji uvidím na vlastní oči. Uvidíme. Pánové, prosím, račte za mnou. Ukážu vám moje předky. Tak zde. Braje, byl na tadice. Bratka. Děda. Bratkyně. Propichnutej Olzi. A zde. Nebožka, žena, božena. Nic nemohu na tebe dělat. Oblome, veškeré. O, pánové, omlouvám se, ale bych zapomněl. Moje dcera, poslanka. Je krásnější, než jsem čekal. Přírodo, přírodo. Kam chodíš na ty nápady? Beru si víc. Prosím, pánové. Plnoletá je, ale jak říká, že když poskočí,
Oni za ďákama! No! Serváci, dej mi v něče zdám ti harfu! To se nedělá. To je ještě trojbožky. Ano. Výstavský. Povolit. Já totiž mám. A ten mi nasype zlaťáku. Kolik je bez řebu. Ale peníze nejsou všechno. Podívejte se. Potřebuju vojáky. Třeba zara. Vojáci slid. No, to je armáda lída. No, no, no. Pro knížku, co je. No jo. Taky pár veteránů už tam, co? To vypadá. No, dobrý. Potřebuju. Metaře. No. Druhá zara. Metaří. No. No, ne. No, ne. No jo, špatně se učili metaří. No, jo. Tak nevím, posánku, nevím, kdyby náhodou některý z těch pánů požádal o tvoji ruku, tomu dáme přednost, teda nevím. Výsosti, já ti to žádám. Já teda ti to taky žádám. A mě se líbí, i mě šat, i harpička. No, přátelé, pojďme, napijeme se dobrého vína. Ve víně, jak se říká, je pravda, prosím. O tom budeme moudřejší. Tak. Takže pánové, a hezký do dna, protože pravda je ta, že nás od Murka až na jině, že? Problém. No a
stejnou, jako je osa. No bodej! No, no tak, jo, tak to mě prostě tě vyvází na brnkní se. Tady se vyvází. Můj šálek, měšec, Mikolo!
nás hledají. Jdeme. Ale já ještě nejsou. Jsi? Vácím seš? Tak jdeme hledat pro nějakou. A vy si zatím můžete.
dělat. Zvlášť, protože na krabičky, na krabičku, na krabičku. Velikosti, jak bylo. To bylo. Koupí mě pro postanu, už
taky krásná, co je teprve až jesní. Kolik stojí? Vážíme je váhu dvěma. A povolení k prodeji máš? Máš? No... A za to je u nás krutý trest. A jestli tam vyšatíš? No... No... Zaplatíš dvojnásobek požadované ceny. Zaplatíš, dáš dvojnásobnou váhu diamantů. Máš? No... Ta královská jablka se tímto zabavují. Ať se nakupují. Moravské knínice. A tak to on asi bude chtít do Sokolovny či
přestaneme strkat rybák, vyhlásí nám válku. Vysvětli, prosím tě, Brnu, jak se věci mají. Tak poslouchej, Kemo, abyste mu rozuměl, to není žádný rýpák, to je prosím prňák naší princezny. Ano, bohužel tak dlouhé. Ona se k vám jde podívat na brněnskýho draka. Hodit čučku na krokoša. Ano, ano. Tady jak svíňa. Thank you.
už ho máš skoro jako ostatní holčičky. No. Je to tam s tím dělají? Je to nepřijatel. To bude asi celní prohlídka.
bych šel dohor, na pstruhy. Já bych šel tady doprava a takový, jak říkám, 6-5 let bych se válel. Ale ne, půjdeme doleva a přepadneme z Monte Albo od západu. A potom další království od severu a další od jihu a nakonec přepadneme celý svět. Bimbáci, tebe to ještě nepřešlo. Ty zabedněnci, co pak vám to nedochází? Kdo má tohle, má všechno. Vše může nařídit, všechno může zakázat, srovnat a znovu nařídit. Ty, dej to sem! Ty! Nedej to! Ne, nedá! Luci, nejde to, přece se nebudete rád. No proč nemám dali kamarádičkové dary? No proč?